Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si popovídáme o dalších podrobnostech o novém updateu do GTA Online. Rockstaři totiž vydali další článek, kde se zaměřují na věci, které změnili a taky na věci, které nám ulehčí život v GTA Online. Ale než se to vrhneme, byli bychom za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení a já to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. Jako první věc, kterou tady máme, tak jsou vehicle updaty. První bod už známe. A to je ten, že nově si budeme moci zavolat víc poškozených aut najednou, takže ty rozbité auta si nemusíme naklikávat. Pokud si zničíte auto během mise, tak za ně nebudete platit žádný poplatky. Další bod taky známe a to jsou ty popisky pro garáže, kde si nově budete moci popsat garáž, abyste poznali, jaký auta tam máte. Nově pokud budete volat mechanikovi a budete si requestovat auto z Ellipse Boulevard garáže, což je ta garáž, kde je více pater, tak nově si budete moci vybrat, z jakého patra to auto chcete. Pak se taky píšou, že nová stíhačka F-160 bude mít vertikální take-off, takže na ten způsob, jako to má Hydra. A taky to důležitý, ta stíhačka bude mít stealth mod, takže bude fungovat jako například Akula, což Akula je teda vrtulník. Nově si taky budete mít možnost si znovu zavolat MOC, Avenger anebo Terabyte, takže například pokud od Terabyte budete daleko, tak si ho znovu můžete zavolat. Rockstaři taky přidají nějaký nový filtr do vyhledávání závodů, takže snad to bude konečně víc přehlednější. Další bod taky známe a týká se aut Outdoora a Classic Broadway, protože k těm autům si můžete dát speciální livery, a to je taxi livery, a pokud to livery budete mít, tak můžete pouštět taxi work. A teď docela velmi zajímavý bod, doufám, že jsem ho pochopil správně, ale snad jo. Auta, které se nekupují tak často v herním webu, jako je například v Legendary Motorsport, tak Rockstaři ty auta z toho webu odstraní a ty auta budou dostupny jenom v showroomu anebo v kasínu. To je ohledně updateu na vozidla všechno a teď se napívat na gameplay updaty. V interaktivním menu bude nová záložka, která se bude jmenovat Registr as a Boss, kde budete mít možnost se registrovat jako CEO anebo jako MC Club. Nově si taky budete moci koupit všech 10 armorů najednou a u těch armorů se odstraňuje level požadavek. Takže například jste level 10 a můžete si koupit tu nejlepší vestu, což je opravdu hodně dobrá změna. Body armory se vám taky vrátí, pokud budete resetovat misi, což je taky skvělá novinka. Úplně miluju, když 10krát opakujeme haste a pak mi zmizí všechny armory a od nového updateu by se to nemělo stávat. Nově pokud si dáváte armory pomocí toho kolečka, což myslím, kde vidíte ty ostatní zbraně, tak hra pozná, kolik armoru vám bylo odstraněno, takže pokud máte víc druhů body armoru, tak hra pozná, který armor budete teďka víc potřebovat, abyste zbytečně neplýtvali nejlepší armor. Pokud jich teda máte víc, pokud používáte padák, a nebo prostě jenom padáte k zemi, tak nově nebudete dostávat telefonáty od Toma a English Davida. Mise, který se jmenuje Madrazo Dispatch Service, budete nově moci hrát solo a nebudou potřeba k tomu další hráči. Další bod taky známe a to je ohledně sprintu. Pokud hrajete na kontroleru, tak teď vám to bude stačit jenom držet a nově to nebudete muset mačkat, pokud si to nastavíte v nastavení. Další bod je takový zajímavý. Hráči si budou moci vybrat název pro svůj acid pomocí interaktivního menu a získáte plus 5% z prodeje. Rank požadavky pro daily objektivy budou odstraněny, aby se mohlo zúčastnit více hráčů. Jako daily objektivy jsem nikdy nehrál, takže nevím, jak moc podstatný tohle to je, ale pokud je váš sen hrát daily objektivy jako malý level, tak teď ho budete moci hrát. Jako další je tu balancing update. Zvýší se výdělky z kolektivů a z různých eventů, jako například bude Stashes, Treasure Chest a další podobné eventy. O 25% se taky zvýší výdělky v Gerald Last Play a Super Yacht Life. Rockstaři taky budou vyvažovat zbraně na laseru a na hydře, takže ano, ty kanony budou dát menší damage, ale bude se to týkat jenom free modu. Orbital kanon nepůjde již okamžitě resetovat a taky vám nebudou vrátit jim peníze, aby se zabránilo opakovanému zaměřování hráčů. Teď je tu Career Progress, což tahle funkce je jenom pro hráče na PlayStation 5 a Xboxu Series. Sledujte svoje kriminální aktivity. Pomocí funkce Career Progress je to nová funkce, která zobrazuje váš postup a jak postupujete v kriminálním žebříčku. A ten progres půjde vyjet z hlavní nabídky, anebo z Paus Many. Ale jak říkám, tato funkce bude na PlayStation 5 a Xbox Series. A poslední, to máme Creator updaty. V Creatoru budete mít na výběr spoustu nových propů. Nově budete moci nastavit sníh pro deathmatche, racy a survivaly. A později v tomto roce přidají Rockstaři i Halloween tématiku. Možnost zapnout a vypnout hudbu, což nevím, kreatorům moc nedělám, takže nedokážu říct, co to jako úplně přesně znamená. Možnost odlišit týmy přiřazením oblečení, deathmatche budou mít možnost pro dynamické týmy, hráči mohou mít týmy při respawnování, nově taky budou nějaké nové radarové možnosti, uzamknout denní čas a možnosti počasí v lobby a dalších spoustu věcí.
Nově budete moci zvýšit počet nepřátel, který se budou spamat survivalu, nějaký fixture removal bude k dispozici v King of the Hill kreatoru, jako absolutně nevím, co to je, ale budiš. A jako poslední věc, kterou tu máme, je, že se zvýšil počet propů, který můžete dát na PC, a to bude 300. A to jsou všechny změny, které bychom si měli dočkat v novém updateu. No já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byli bych za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem, jako je Big Homie Máťa, Aleš a Jakub, a pak dále Cookies, Pegasus, August, Holub Lukáš, Tank Vojta a Jonáš Lambda. Díky omís, mějte se a ahoj.